Než začneme hrát, chtěl bych říct, že vím, že to natáčel snad každý, vím, že je to strašně ohrané a proto uděláme pár změn a budu se to snažit udělat trošku zábavnější. Takže vás vítám u hry Mafie 2. Hrálo to strašně moc lidí a ty keci na začátku jsou furt stejné, takže nebudu to moc říkat. Jenom tedy vím, že si dám režim jízdy na simulaci, aby to bylo zábavnější. A teď se ještě chci omluvit, ale... Já už jsem teda Mafii 2 samozřejmě hrál a jak si tady nevidím možnost nové hry, takže to musím asi udělat přes tohle. Takže jdeme na to, I guess. Jo, a dáme si to samozřejmě na těžkou. Proč mi to bliká světlo? Duchové. No nic. No koho to zajímám. Dobře. Jaká games na tohle to zajímá. Uvádí! Mafia 2. Ach, krásný záběr na New York. Ano, tady se to jmenuje Empire Bay. To není New York. Empire Bay. No copyright. Tady je okno. A prošel nějaký týpek, to byl asi Vito. Jmenujeme se Vito. To mi je v jedničce, to mi to. Já jdeme si zakuřit, protože kouření není to zdravé. A já nekopíruju Goga. Jak vás to mohlo napadnout? Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Sorry. Bože můj, sorry. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. Amerika! Hej, ten hajluje, vidí to? No tak ne. O, tam měla svegovský žužový klobouček. Ježišmarja, muslimská žena. To je pará Hitler. Taky nevadí. Jo, nějaký doktorek. Jsme sexy. Sorry. New York. Jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. To je povolat. Taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. To prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Kšeftíky? Zad! Policie! Stůj! Vítej, to myslím. Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Já teď ho tam zazadu hezky. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapi, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. To byla svegovská fotka. Kapitola 1. Chci teda říct, že ta první epizoda bude tak jakože hodně o videích, takové týka scény. Takže z tady toho se jako moc dít nebude. Přidělili mě k 504. parašutistické.
11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniema. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoc oplatit. Hej, co mu to děláte? Žádné znásilňování na nadvoří. Strašné, strašné. Co to mluvíš? To je jazyk. Ital? Myslím? Těžko říct. Fajn, Scaletto! Střílej! Traditori! O kom? Tak! Nice! Tomu se říká trefa, aka Call of Duty skill. Oh shit. Máš nějaký problém? Ty máš nějaký problém? Všichni máte problém, když po mně jdete. Přesuneme se. Dívejte se na to. Wow. Oh. Sorry, ok. No tak what's up? What's up? What's up? Oh. Jo, jasně. Leví se to dalo, jdeme se kdy. Žádná kurva tady není, jsem tu jenom já. Žerte granát, svině. Jo. V téhle hře se často opakují sprosté slova. Takže... vemte si sluchátka. Ne, to je můj duch, jenom budu tě strašit v noci. Bu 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 bu. Dívejte se, dívejte se na ten pro sniper skill. Kdo to tady na mě mluví italsky? Sakra, já jsem teda, já mám teda skvělou mušku. Tuhle pušku miluju. Dívejte se na něho, jo? Pain. Nice, jako v paintballu. Vězně musí mít nahořem. Bitches! Mám ho. Víte, takhle se to čistí, jo? Takhle se to čistí. Oni jsme mrdne. No. Wow, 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 wow. Kryme se, bitches. Kryme se. Co se děje? To taky umím. No, co vám je? Tancuj. Tancuj, dědo. Co se to děje? Kam to jdete? Ej, co ty tu chceš? Nějaké dělo, nezájem. Nebo tank, to je tank, ne? Nemíř na mě! Oh shit, oh! Meha. Ok, kdo to byl? Blíkáme to světlo. Ej, panzani, makaroni, špagety! No kamo, když jsi naposledy nakupoval a měl kosmetiku. Ilumináti. Já to můžu oni. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiacci del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Ten má svek, má brýle. Mesta Grejbeny. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Kapitola 2. Domov, sladký domov. Jak lízátko. Taková dramatická hudba. Vláček, tebe tak ten, co přijel Ivetku. Sorry, to nebylo vtipné. Ej, co zpěť? Kašlem na keš? Jsem čarovný. Keď pijem kávičku, jsem mrtě čarovný. Tak to tam není. Nebo je? Ano, no. Mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici. A pak jsem dostal měsíc dovolenku. To byl domů. Vito! Tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Nazdar! Mám svý zdroje.
Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sereme dvě v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale... Dobře, je lepší než zákon. Toto je první mise, myslím, která vlastně nám dovoluje pouze jíbat s kamerou. Takže můžeme mít chvilku pro sebe. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, to... Jo, přesně. Skoro tři. Večírek to neosečili, jo, pamatuješ? No, tak mi povězte, co vás trápí. Já budu poslouchat. Po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu pět minut a už mluvíme o mým zatraceným fotem. Stejně jsem tě neposlouchal. Co takhle změní téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo. Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Já taky. Vidíte? Čtení bolí. Čtení bolí, já jsem to říkal a Joe mi rozumí. Konečně, děkuju vám. Bože, díky. No neříkej, Don Kalo, o tom jsem slyšel. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, všichni na to kašlou. To je ale země. To je jedna z nejlepších hlášek celé Mafii. Dvojce. Salut. A salute, čendány. Salute. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? A před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Tam je strašně dá písnička v pozadí. Hej Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky Giuseppe, fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Ty říkáš, že neumím tančit? Hej, hej, počkej, chtěl bych vidět tebe. Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Ha, není to riskantní? Fakt ne, jak bych kvůli tomu skončil v loch? A kde vezmu prach? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se. Kdybych to řekl mojí mamě, tak ona řekne, viděli jsi ty prachy? Sorry, mami. Nemáš zač. To není pravda. No tak, vole, jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně, chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. No vůbec, já nechci chodit. Pojď ode mě, ségru. A stav se zítra za mnou, musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády, dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. Díky, drobný synek. Drobný synek. Nazdar. Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád ok, už je to nezajímá. Dobré zprávy. Utík. Ne, to je jenom můj duch, já jsem umřel ve válce. Ty lichotnice. Možná, ale já ji nemám rád. Hej, Georgie, no tak, přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? Jo, revoluce. Tvrdě na ně. Hej, ty jsi byl teď v armádě? Bro, obejmi mě. Obejmi mě. Hej, bro, my jsme se museli vidět někde. Obejmi mě. Obejmi mě. Obejmi mě. Je, ty jsi další, vy jste tady dva. Je, já vás mám rád, všechny. Kočička, čau, Mito. Kam jdeš? Ahoj. No, dobré, uklidni se. Klud. Toto. Chudá kočka. Mami! Jsem doma. Vito,
Vy to, můj chlapče. A můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francisco i já na tebe. Vy to, hej, tak kdo, jak dlouho čekáme. Sedni si, sedni si. Musíš mít hlad, vy to. Ne, ty tvoje hnusné jídla nechci jíst, panebože, ne. Bude ti chutnat? Ne, nebude, ty neumíš vařit. Ježiš, fuj. To vypadá dobře, Franky. To ani bych neřekl. Škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Je to otravené, nejest to. O, bože náš. Požehnej námi tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho pána. Amen. Ok. Pane bože, bys tak mě teď otravila. Co, matko? Ty mě nemáš ráda, co? Tvůj pokoj je pořád stejný, jak jsem ho nechal. Jasně, jdu spát ještě, vím, kde mám pokoj. Vypadni ode mě, jak tu soukromí, matko? Už mi není 10. Je, koníček! Dalšího dne. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. Ne, asi. O, tam je Ježíš! Oh my god! Ok, Nope. Jeez. Bunda. Ok, asi nemáme na výběr. Mám swagy, mám swag. Mami, já mám swag, dívej na mě. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla by se ráda Joea zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl by za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, tio. Ne, matko, co teda ne, pane bože, ona si jako opravdu myslí, že půjdu do přístavu, matka dej nějaký kokotko, já přece můžu být mafián, čau kámo, já tě miluju. Jsem venku. Takže je mi to fuk, je mi fuk, jestli budeš mi se prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito. Starej se o svý. Krete. Jo, tak. Cap. Máš problém? Umím mlátit vzduch. No co je? Hej, okej. Já myslel, že se nebudeme být ještě. Hej, uklidni se. Zdechni, kamo. Dívej, jo, teď ti ukážu. Skvělé rýmy, skilly, harakiri. Zdechni, blbečku. Umřeš. Ej, vstávej, ne. Oh my god, já jsem takový idiot. No. Prosím, no tak, proč nic neděláš? Je takhle, já musím dělat to, co oni po mně chcou. Bum. Zmlátím tě. Dej tomu idiotovi lekci. Ej, počkej, já nebyl připravený. No, co řekneš teď, ty? Smrade hnusný. Dostaneš kopačku do hlavy, to si pamatuj. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Je, hezká pleška. Budete to ještě litovat, oba dva. No jo, co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak prodej náušnice. Se zase zvednou úroky. Máš také svegovské. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Tak kdyby byli spíš jako milenci.
Musím někdy rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. No a mám tady takové dvě hezké stovečky. Myslíte, že mu to pomůže? A koho to zajímá? Doufám, že se vám teda tohle video líbilo. Pokud ano, můžete mi dát like a můžete mi dát odběr, pokud ještě nemáte. Podívejte se do popisu, jsou tam odkazy na Facebook, na Instagram, na Ask, kde můžete dát otázku, já vám odpovím, jak jinak, protože takto na Asku chodí v dnešní době. Jinak to taky nechodilo, protože v té době ještě Ask nebyl. V té době, myslím tím středově, ne. Chápeme. Tak se mi dva, uvidíme se příště. Čau, čau. Talk dirty to me. Talk dirty to me.